sledgehokejka, protože náš další rozhovor bude na téma sledgehokeje. Za pár dní začíná paralympiáda, no a naši sportovci, také sledgehokejisté, budou usilovat o úspěch. My budeme držet palce spolu s panem Vladislavem Hamrlou, který je předsedou, šéfem českého sledgehokeje. Dobré ráno přeji. Dobré ráno. Sportu zdar. Já vám přeji dobré ráno. Pojďme si říct, paralympiáda, říkal jste, 7. startuje zahájení. Tak jaký byly přípravy? Měli jste nějaké soustředění zvláštní? No, tak přípravy byly opravdu extrémní, protože je to jedno za 4 roky. Nebudu zdržovat diváky, co bylo v roku 2013, řeknu. Ta finální příprava, ta začala v lednu, že jsme byli v Podolsku, v Rusku, 70 km od Moskvy na turnaji. Teďka v únoru se nám podařilo, že ve Zlíně se vytvořil centrum českého sledgehokeje a dokazují to i akce, že přijeli Rusové na týden na kemp a teď momentálně ve Zlíně probíhá kemp Národního mužstva Koreje. V podstatě prvního Korejci odlítají z Vídně a my máme prvního sraz v Praze na jednom pražském hotelu. Vyspíme se, dají nám nějaké instrukce a všechno. A v neděli v 10 hodin ráno z letiště k Beli odlítáme do Soči. Tak budeme držet samozřejmě palce. Jaký program máš na olympiádě, kdy vás poprvé uvidíme? Program je následující 5. hrajeme opět s našima kamarádama z Ruska, přípravný zápas, takže můžeme čekat nějaké show. 7. je slavnostní zahájení, v podstatě stejné, jak bylo a velká olympiáda. No a 8. jde do Tuého, první zápas s Norama. S Norama. Jaký to je soupeř pro nás? No, tak soupeř je to hratelný, ale až jsme s nima teďka v tom Podolsku, jsme s nima prohráli. V Koreji, jak jsem říkal, v předcházejícím vstupu jsme je porazili. Vidím to 50-50. 50-50, takže štěstí taky je potřeba. Obrovské. Obrovské, jako u všech věcí. Jo. Kdo vůbec je v té světové špičce? Platí to jako u klasického hokeje, nebo jsou tam jiné týmy třeba, které vynikají? Tak světová špička, tak trochu dopředu jsou Američani, Kanaděni a teďka ti Rusové, jo, ale tak spoléháme na to, že ti Rusové to asi nezvládnou, jak ti jejich zdraví kolegové, no, že pod tím obrovským tlakem. No, trauma takový tak, jako z toho. To opravdu tam byl obrovský tlak a myslím si, že i na tyhle ty postižené, na ty sledgehokejisty ruské bude tlak. Myslíte, že jim Putin řekl, tak aspoň vy, chlapi. No, až to se může stát. Aspoň mi to zachraňte. To je ta nejhorší věta, že jo? Ano, aspoň mi to zachraňte. Ale když jsme u toho, tak i jako si myslím, že my máme, ne? Teď takovou tu tíhu, tu zodpovědnost, když našim hokejistům se to nepovedlo. Máte to tak? Nebo no, ne? Tak jako tak to nevnímáme, ale já si strašně vážím toho týmu, kterému dá se říct šéfuju, protože jsou to borci, kteří opravdu si prošli nějakýma úskalíma a úplně diametrální rozdíl je v přístupu těch hráčů proti zdravím, jo, prostě oni před tím zápasem, oni to skutečně prožívají. Oni strašně těžko nesou porážku, jo. No, zase výhru nesou, zase víceméně tak happy jsou. Jo, je to velice dobré s něma pracovat. To člověka dobí, když je vidí, jak oni jsou, jak si jsou to makáči, tak opravdu je to super. Vy jste říkal, že máme jedno z nejvíce handicapovaných mužstev, taky i nejstarších. No. A taky jste říkal, pokud se nemýlím, že dokonce nikdo z nich hokej předtím nehrál. Ne, ne. Tam to jsou borci, kteří v životě nehráli hokej. A o to je to obdivuhodné, že stále říkám, že je to malý zázrak, že tohle to mužstvo se drží ve světové špičce sledgehokeje. My tam máme dva hráče, kteří mají 47-48 roku, my jim říkáme naše juniorka, jo. Pikantně je to, že když hrajeme třeba s Rusama, tak tam je obrovský talent, ruský hokejista, který má 20 let, jo. No, takže tam v podstatě děda honí vnuka. No, takže to jsou další ty handicapy a o to víc je to takový důkaz toho, že je to neskutečné, co ti kluci za poslední, já nevím, Ostrava 2009 mistrovství světa, kdy jsme se klasifikovali do Vancouveru, že jo, potom druhé místo na Evropě, jo, zase Korea, mistrovství světa, další nominace na další paraolympiádu, dvakrát po sobě paraolympiáda, super výsledky. Takže doufám, že budeme držet palce. Budeme to v Saši nepřerušíme, no. Budeme to sledovat a držíme palce, samozřejmě. Pozdravujte tým. Děkuju, rád vyřídím. Šťastný let, šťastné přistání. Děkujeme, děkujeme moc. Hodně štěstí. Samozřejmě diváci se můžou na nás podívat, protože budou po první v historii budou přímé přenosy ze všech zápasů našich, jo. Takže aj na dálku by nám mohli držet palce a my slibujeme, že uděláme pro to maximum, aby jsme něco dovezli. My vám to věříme. Děkujeme za návštěvu. Děkuji moc krát. Na shledanou.